časová linie změn, energetický update. Paul Butler a pár skutej 28. září 2019 Existuje mnoho dočasných časových os, které vyskakují kolem, ale existuje jedna pevná časová osa, po které v tomto bodě stále postupujeme. Dočasné časové osy jsou ty časové osy změn, které se dějí, ale jejich čas není nastaven. Hlavní časová osa je časová osa změny díky jejímu nevyhnutelnému teď. Zde se nacházíme a zde se dějí významné změny. Menší časové osy jsou odnoží větší a stabilnější časové osy změny. Existují informace patřící do menších časových řad, které se mohou během krátké doby změnit. Jinými slovy, existuje proměnná, v níž se plánuje uvolnění různých informací, kterou lze měnit až o několik měsíců. Stabilní časová osa týkající se změn na Zemi má hodně co dočínění s tím, co se děje ve finančních, a vládních systémech. Jak víte, jsou hluboce zakořeněné a vzájemně propojené. Mnoho informací o tom, co se skrývá ve finančních a vládních systémech, je pro většinu utajených. S rovnodenností se začne objevovat kolabující časová osa, což znamená, že na planetu přichází plán, velká dávka světla, který pomáhá s vyhlazením časových os při stabilizaci energií a zároveň s vyprazňováním stínových polí a stínových energií. Někteří to budou vnímat jako intenzivní čas, jiní jako intenzivní energie. Ti z vás, kteří se zabývali svým stínem, se budou cítit skvěle. Můžete se cítit více energizovaní, cítit více síly. Ti z vás, kteří se svému stínu vyhýbali, mohou cítit určité nepohodlí, protože to bude opravdu velké množství světla. Funkcí tohoto světla je zmírnění chaosu energií časové osy. Drobné časové osy, které vyskakovaly okolo, začnou rezonovat s hlavní časovou osou. Tento výbuch světla je významná vlna, která přichází. Přímo z velkého centrálního Slunce a mnoha galaktických zdrojů. Je laskavá k přírodě, je určena sloužit a pomáhat, a zejména je určena k uklidnění chaotických časových os. Takže v některých úrovních se budete cítit dobře a dokonce sklidníte nervový systém. Na jiných úrovních se můžete cítit nervózní pokud jste vzdorovali řešení něčeho ve svém životě, co je třeba řešit. Věci, které je třeba řešit, vás budou chtít upoutat. Po rovnodennosti nastane období přestavby a opětovné napojení mozku na čas. Váš nervový systém změní způsob. Uvolníte všechny myšlenkové vzorce, které neslouží pro nejvyšší a největší dobro všech. Energie podpoří opětovné sladění s vaší duší a vyšším já. Ivo Zvegy, Pozemšťan je super člověk. 30. září 2019. DNA Pozemšťana byla ve starověku tak fenomenální, že byl nejvyšší bytostí ze všech bytostí. Byl to super svět vytvořený super bytostmi. To vše bylo vymazáno z našich myslí a DNA. I ty přispěli tím nejlepším z jejich DNA k lidské formě, aby vytvořili superbytost. Snaží se obnovit lidstvo na zemi k jeho prvorozenství. Toho se temnota obává. Máte DNA nahrazenou negativními rasami, které by chtěly být vašimi veliteli, neexistuje na Zemi člověk, který by neměl plazí nebo anunaky DNA. Všichni ji do určité míry nosíte. A to je DNA, která musí být ve vašich systémech vymícena. Děláte to tím, že děláte svou stínovou práci, protože tato DNA udržuje stín. Celá vina ale nelpí jen na Anunaky a Archonech jste závislí na slunci. To prochází vysokými a nízkými obdobími a způsobuje výšky a minima ve vašem vývoji jako druhu. Návrat pozemšťanů do galaxie je vítán, ale v galaxii nepotřebujeme bojující druh. Máte jich několik a také je nevítáte. Máte nejlepší DNA Všech lidských druhů, kteří jsou již stvořeni k obrazu prvotního tvůrce, váš důraz na oblékání jsou poslední pozůstatky bohatosti vaší dřívější existence. Chybí vám vaše historie. Bez ní je vaše DNA spící. Vaši manipulátoři věděli a pracovali na tom, aby z vás učinili ubohé tvory kterými jste nyní, neznalé toho, kdo jste, nechápající, že jste mistři. A to nejhorší, stali jste se negativními bytostmi nenávisti. To je základní pozemšťan plný DNA vašich negativních kontrolérů. Kvůli cyklům vašeho slunce prošli vaši lidé obdobími ničení a znovuzrození. Vaše slunce nepodporuje váš růst v dlouhodobém horizontu a proto odcházíte z planety na lépe vyhovující s lepším sluncem, jako jsme to dělali před vámi. Ale pozemšťan byl vždy mistrovskou bytostí. Nikdy předtím se nedostal tak blízko ke zničení jako nyní. Pro parazitické archony bylo snažší objevit se v nízkém bodě slunečního cyklu a přestavět vás. Znovu vytvořte svou bytost ke svému vlastnímu obrazu. Součástí procesu bytí pracovníkem světla je spíše příprava na cestu domů a identifikace sebe samého jako pozemšťana. Nabití vlastního vědomí je obrovským kamenem úrazu. Musíte se znovu stotožnit s vaší rasou. Dříve jste měli zařízení, které kompenzovalo cykly se slunečními minimi. Archoni zmizí jako krysy. Aténa. Peníze. 27. září 2019. Přežíváte. Neprosperujete. Na zemi jste vyvinuli mentalitu přežití, která vám říká, že jste méně, než skutečně jste. Tato podmínka musí být změněna. Peníze jste povýšili nad sebe. Začněte je považovat za nástroj. Skrze vyšší říše k vám přichází hodnota jídla, které pěstujete, ptáků v zahradě, slunečního svitu a vzduchu bez peněz. Nevkládejte nikoho před sebe. Uctívej zemi za vše, co ti dává, cti sebe jako Boha, kterými jste. Nevkládejte před sebe žádného člověka. Nedávejte nic před sebe. Žijete ve falešném světě s falešnými hodnotami. To musíte odložit, aby bylo vidět pravdu o tom, kdo jste. Platíte složenky. Je to pro vás důležité, protože můžete přijít o střechu nad hlavou. Uctěte každý den, kdy nic neplatíte. Vložte energii do dnů, kdy se nevydělávají žádné peníze. Oceňte svou práci, ať už je placená či nikoli, jako sebevyjádření, jako vaše tvoření, nikoli jako prostředek k dosažení cíle. Podnikněte kroky k ocenění této planety. Zapojte se do úklidu, hromadných meditací, přestaňte používat chemikálie, detergenty. Dejte Gáji svou energii a ona vám požehná bohatou zahradou. Naučte se milovat přírodu. Ta je domovem fyzického člověka, který vám Bůh poskytl, nikoli to, co jste tak špatně vytvořili a Staršeran, Nové sítě, 19. září 2019. Dvanáct ras, které zasely svá semínka na Zemi, obklopili planetu frekvenčním říškou, která odpovídá vibracím gáji. Neprobuzení budou denně vystaveni těmto sítím, což by mělo urychlit jejich probuzení a transformaci DNA rovněž budou mít vibrace z mřížky větší integritu a ovlivňovat negativní chování lidí. Tato interference je povolena. Jde o vaši ochranu před vámi. Pracovníci světla, takzvaní světelníci, vyčistili krevní linie a historii předků a nyní musí být do kolektivního DNA vloženo zpět původní programování. Kapacita těla musí být obnovena zpět na původní plný potenciál jako ve starověku. Nejsilnější jste, když jste v klidu a míru.